A je to paní Věra Mývltová. Autora Pomátníku, který budeme odhalovat. V pragmatické době toto poselství nezapadá. Pro mě osobně je to důvodem zamýšlení a hlubokým morálním aspektem, který jasně říká... ...naší obec. Tato sešlost ve mně povzbudila naději, že... Nyní bych poprosil pana Libora. Skončil v Chomíži u Přerova, kde byl bohužel 15. ledna zatčen, kteří se do věci zapojili. Při útěku odešli do osady Polsko, kde... Významné datum v našich novodobých dějinách. Děkuji. Pokud chcete ještě někdo další vězníc, pan plukovník Macek s manželkou. Odhalení tohoto památníku je významné zejména proto, že vzpomíná na paravýsadek Bárium, který plnil velmi vážné úkoly v roce 1944, kdy jsem seskočil, aby navázal spojení, které bylo narušeno po Heydrichiádě a Londýn nevěděl, co se v Československu děje. Proto přišli s tím, že navážou kontakt, obnovějí činnost a začnou působit na přípravě celonárodního povstání, protože už v tom období na Slovensku se připravovalo a pak vzniklo Slovenské národní povstání a po něm se mělo připravit i České povstání. A význam spočívá v tom, že tento výsadek dokázal plnit úkoly velmi úspěšně, našel hodně dobrých spolupracovníků, včetně tady u Rohlenů, kteří jim pomohli se ukrývat, pomohli jim, aby mohla radiostanice tady pracovat, což bez jejich pomoci by nebylo možné. Tady právě Rohlenovi splnili velmi důležité poslání pro pomoc tohoto výsadku. Proto taky tento památník je tady, na místě, kde byla jejich chalupa, kde tady působili, aby připomínala tuto válečnou dobu. Postavením památníku jsme se rozhodli připomenout činnost skupiny Bárium a především statečnost místních obyvatel v dobách poměrně těžkých, v dobách války. A co to pro místní lidi znamená? Rozhodně připomínku a myslím si, že to vzbudí i trošku toho patriotismu a té hrdosti na to, že v obci se našlo několik statečných lidí, kteří neváhali v podstatě pomoci a přiložit ruku k dílu. Tento památník byl postaven z obecních peněz, obecních zdrojů, nezískali jsme žádný příspěvek, ani jsme nežádali žádný příspěvek, domníváme se, že je to obecní záležitost a obec by si měla tyto věci financovat z vlastních zdrojů.